procházel slovenskými lesy, protože já tam spím na Slovensku v lesích. Tak jsem u jednoho mýho kamaráda, vím, že má koně, tak jsem ho šel navštívit a vyčíst z něho koně, jestli z něho dokážu kung fu styl koně. Co tu chceš, ty faso? Chci si vyzkoušet mýho koně, jestli zdolá kung fu. Tak to ne. Postav se! Dovolíš mi to, nebo ti ublížím? Slyšel jsem, že jsi vajda koní. Ne. Tak mě dovol, aby jsem si vyzkoušel na něj kung fu. Dovolíš mi to? Hey! Bitte rein! Komm! Hey!